Dobrý večer. Kačky, které jsou za mnou, vám mohou přinést štěstí ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře. Hrajeme až o 100 milionů korun a vysoké výhry můžete mít opravdu za pár kaček. Tak ať se to podaří. Losujeme 20 čísel za přítomnosti státního dozoru a notáře. Je 13. června a první číslo, které vylosujeme, bude Královské. Pokud se do něho trefíte, automaticky vyhráváte. A je to 43. Dále 58. 1. 74. 61. 40. Další je číslo 9. 73. 32. 49. 21. 66. Přidáme i číslo 78. 34. 50. 72. 71. Zapište si i 29. 18. A poslední 11. Podle místa, kde stojí, mi jasné, že nás čeká hra šance milion. Počkáme si jen na výherní šestičíslí. .960 153. Hra je u konce a já vám popřeji už jen hezký večer.